Jmenuji se Petra a u Hajdíka pracuji ve skladu na přímo barev. Cokoliv mají do lakovny, jde přes zemí. Mám na starost naskladňování, příjem materiálu, inventuru a kontrolu dodávek. Práce je pestrá, takže žádný den tu není stejný. Nikdy by mě nenapadlo, že bych se zrovna já mohla blízknout řízením vysokozdvihu. Navíc je tu skvělá parta, takže nám jde práce dobře od ruky. Když jsi šikovný a snažíš se, tak si můžeš velice rychle dostat na další pozici. Všechny pracovní pozice tu mají 3 úrovně. Čím vyšší úroveň, tím lepší mzda. Už když tady nastoupíš, tak máš velice pěkné peníze. Plus máš ještě příspěvek na dopravu a 50% za přesčasy. Je to poctivá práce a i tak mám dost času na svoji rodinu a koníčky. Chceš flek? Přijď mezi nás. Víc na nalakujeme tě.cz. Hajdík.